Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Tentokrát přeskakovat nebudeme, protože se blížíme k rituálu. A máme chrám Lebek, Teotikva a Tor Surpindar. Máme zde nějaké armády, zde a zde se blíží Krogar. Takže bychom to mohli tak nějak jakože asi zvládnout. Uvidíme. Zahájíme rituál. Shit. Krogar to má trošku blbý. Sakra, Krogar to má trošku hodně blbý. Počkej, ale tady nikdo není, že? Tady nikdo není u Tor Surpindaru. Tor Surpindar se ubrání společně s touhle armádou úplně v klidu. To znamená, Trapt se může okamžitě vydat za Gorengarem. A tyhle dvě armády jsou velmi, velmi, velmi nebezpečné. To jako úplně není dobrý. Shite. To bylo docela blbý, ale teď tak přemýšlím. Protože jsem měl možná počkat, až budu mít kolo a Krogar se bude moc hejbat. Já jsem nečekal, že se spawnou tady hnedka. What the hell? Já se s tím nemůžu hejbat a oni na mě zautočej, že jo? A nebo půjdou do toho. Já nemůžu ani s nima, ani je zastavit třeba, což oni ani nemůžou. To je zajímavý. To bude velice zajímavý. Asi úplně nějak nebudeme teďka hrotit, možná lašíků, kolik máme přebytek, 2, jo, postavíme. S náma stejně nechce nikdo obchodovat, že to je jedno, zde. Můžeme tohle, no a to jsem teda zvědav, jak to dopadne, to pokud to dopadne blbě, tak tohle nikdy neuvidíte a budu to nahrávat zase od začátku. ještě jsem mohl spojencům zadat, aby na ty armády zautočili, ale to úplně nevím, jestli budou chtít. Nebo spíš, což o té si budou chtít, ale jestli se vůbec nějakým způsobem přiblíží, zaútočí, tak dále. Ještě se Sudenburgem jsme ve válce, to je teďka taky docela nemilé. Voxatl padl. A neznámý klan Skavenů jede. Hezký. Jede v podzemních těch. Zrovna kolo před dokončením. Ale já mám taky pocit, že to Tykva by tohle obléhání zvládla, chrám Lebek by tyhle armády asi taky zvládl, to jsou norskanští nájezdníci. Rychle přesun. Taky pouze kola už zbývají do konce. Ještě můžeme něco naverbovat, protože máme volný tohle. Máme jezdce, máme dva regimenty jezdců, já bych ti tam prdl možná ještě Kroxigory nějaký, ne, ty už máš dva Kroxigory. Jezdce nemůžeme, protože jsou na dvě kola, takže ti rozhodně prdneme Kroxigory a můžeme ti prdnout, to už ti můžeme prdnout, ale chceme ti prdnout. Nechceme to prdnout třeba Krogarovi, ten má.
Ty teďka nemůžeš, že jo? A můžeš? Hele, oni to můžou i v pochodovém, jo? To letření, to je zajímavé. A ty máš slušnou tu. To rozdělíme asi. Asi to rozdělíme takhle nějak jako spravedlivě mezi všechny. Tohle rušit nebudu. Teotikva, chrám Lebek se ubrání. Zlatá věž pravděpodobně by mohla taky. Ona nemá hradby, to bude problém. Pokud zaútočí po jednom, tak to bude v klidu. Tohle je daleko horší ovšem. Jednu armádu bychom mohli ještě dát. Dvě armády nedáme rozhodně. Je, na tohle nejdou. Já jsem si to myslel, že to asi nebude úplně. Že to úplně asi nepůjde. Jo. A škoda. Škoda. Zatlané. Ne, prostě nechtějí. Nechtějí, nikdo se mnou nechce nic mít. Ani obchody, prostě nic, to je špatný tady. Jak to uděláme s Krogarem? Je docela teda, musím říct, že... blbý, že vidíte jejich dosah pohybu. Jo, jako... Na jednu stranu je to blbý, protože se můžete podle toho přizpůsobit a asi by člověk neměl jako vidět, jak ta nepřátelská armáda může se pohybovat. Nevím, to mi přijde... Jak bychom to mohli odůvodnit, že to vidíme? Jakože máme špehy a víme teda, z jakých jednotek je ta armáda složena, což nám dává takovou nějakou představu, jakým způsobem by se v tomhle daném terénu mohla pohybovat a kam až by mohla dorazit. To je jediné, co mě napadá. Jo, je to mechanika hry, která mi sděluje něco navíc, která nebyla, myslím, že v jedničce. A já teďka vím, že on dojede maximálně sem, takže já když pojedu sem, tak jsem v klidu úplně. No já nemůžu jet sem, protože tam má větší dosah než já. Já můžu jenom sem. Problém je, že tady je řeka všude a já budu v háji. To budu se celý obejít, až tady je brod nějaký. Nemáme. A bránit se mi teda fakt jako nechce. Dát postavení. Útočit taky ne, protože to nedáme. Má 22-kovýho a 21-kovýho šlechtice. Semhle musíme jet a pak to vzít takhle kolem dokola. A můžeme to udělat bez pochodového postavení. Můžeme, ale to bude trvat strašně dlouho. Jeden pochodovým. Takže to by byla jedna věc. Jím se doplňuje armáda a to se mi nelíbí, to znamená, my můžeme konečně využít naši možnost narušit doplňování armády. Výborně, úspěch. To koukám jenom poníží doplňování, což už tak zbytečná... Zbytečná vlastnost je ještě zbytečnější. To asi nevíde. Vyšlo, výborně Karapisy, ty můj malý šikovný ještěre. Problém, já nemám žádný blokovací ty hrdiny zde. Dobrá. Mě někdo nahání tady? Ne. Dobře. Máš doak? Tak.
Ani žádný obřad nic nemůžeme vyvolat, který by nám... Tohle potřebujeme! Až zvítězí ve třech přepadových bitvách. Aha. Sakra. Že jsem si to mohl přečíst někdy, že? No ano. Když jako s ještěrama člověk nemá úplně důvod přepadávat, protože oni jsou tak silní, že s nima prostě útočíte na férovku. Prostě spíš jako napřímo. A nemáte tak nějak jako důvod se někde schovávat a přepadávat. Tak. No dobrá tedy, takže to bude zajímavé. To bude zajímavé především zde, tak uvidíme. Krogar by měl být teda zatím v bezpečí. Teotikva bude pravděpodobně napadená. Elfové mi tu vy... Do prkínka zelenýho, oranžovýho... Všichni teďka po mně půjdou. No, už to oblíhaj. Takhle my máme tři armády na jihu, že? Takže bude... by se mohli porvat mezi sebou. Ta armáda jede na sever. Se rozdělila. A problém je, že jsme stejně tak jako... tak před takovým koncem, že nemáme šanci to nějak asi jako vyhrát, že jo? To je jasný, ale... Krogare, co kdyby si poradil tady s tímhle pánem na... Okay. On má dosah sem. To znamená... on má dosah, protože je v tom, v postavení pochodovým. Ale kdyby my jsme šli až sem, tak přepne a zautočí na nás, my budeme v pochodovém, budeme v nevýhodě, takže přepneme pro jistotu na normální postavení a vzhledem k tomu, že se rozdělil, tak půjdeme tam. To ti, kamaráde, asi úplně nevyšlo. Takže Goren Agar vybojuje první bitvu. Způsobuje strach. Kdo by mohl způsobovat strach? Naše jízda by mohla způsobovat strach. To by bylo docela dobré. Rychlost tobě. A velení... třeba taky jízdě. Tak, tohle nemá smysl ani... Tohle je hezký, tohle je moc hezký. Nemá to smysl ani moc hrát, je to výrazně na naší straně, tahle armáda je obyčejná, jednoduchá, norskanská armáda, dáme automatiku. Tak, doplníme, musíme doplňovat, výborně. Goren si aspoň doplní hezky. Ty... běž do toho. Trapt tě bude následovat. S Traptem to tady musíte už zvládnout. A... no, nemusíte s Traptem jenom. On vás bude následovat i Murtalhan, ale ten je tak ještě neskušený, že... je potřeba ho nenechat bojovat samotného. Hej, jo. No, to bude bolet tak moc. Počkej, proč já to objíždím, sakra, jsem si to... já už blbnu, už přemýšlím nad něčím jiným. Parchant mi zničil. Jsme v mínusu, mimochodem. To jsem si teďka všiml, což je pochopitelné s tím množstvím jednotek, které jsme naverbovali.
Ale to se nedá nic dělat. O, my můžeme tohle. Ale jo, tak to uděláme. Tak, dobré. Jako co se sběru desíček týče, tak jsme na tom stejně, ale problém je, že jsem zaostával, že jsem zanedbával a vykašlal se na ty rituály. A nehrál jsem to jako kampaň oko víru, ale jako klasickou kampaň, kdy prostě musíte ovládnout svět. Jo. Zvyk je železná košile. Tyhle dvě armády tady by se mohly porvat, to by bylo jako, to by se mi líbilo. Protože oni na mě chtějí zautočit ty norskančtí, ale už jsou tam znešení elfové, tak by je mohli chtít jako odradit, ne? Ne, evidentně nechtějí. Skaveni, jestli se pohnou nějak. Skaveni nás napadli v podzemní chodbě Gorengara. Goren Agara. Mimochodem Goren Agar je v sídle. Respektive my jsme přepadli ty Skaveny v podzemní chodbě. Mají katapult, jeden katapult. Dobrý, my si to vybojujeme tohle. My si tohle vybojujeme. Jen tak nesnáším bojovat proti Skavenům, proti počítačovým Skavenům, to je hrozný. On jak podvádí ten počítač, to... To mě na tom irituje strašně. Ta armáda je poměrně slabá, jako tam... Nevím, proč ten ukazatel těch sil byl takhle vyrovnaný. Ta armáda je velice slabá. Šestnáct, zkusíme štěstí, bude nám přáno určitě, bohové se na nás usmějí, ano, smáli se na nás, zahájíme rozmisťování. Semknutá formace skavenských válečníků. Máme spoustu nových jednotek, které jsem ještě nikdy v podstatě nevyzkoušel. Takže to bude taky zajímavé. Jejich katapulty budou asi dělat paseku, než se tam dopravíme. Tak, naše těžká pěchota. Naše trio hrdinů. Hrdiny dáme. Víte, co bych docela rád zkusil? Tohle uvidíme. Co je tohle? Wow. Skinkové tam. Oživuje mrtvé bojovníky. Super. A zuřivý Karnosaur. Myslím, že... Myslím, že Skaveni netuší, do čeho se to dostali. A naše jízda
Jo, my máme ještě druhýho Karnosaura zde, zajímavé. Málo místa pro naši armádu tady. To bude hrát v náš neprospěch trošku. A přesuňte se dopředu tady, pomaličku. Přesuňte se sem, pomaličku. Tak, zrychlíme to krapet. Jejich katapult nám trošku zavaří na chvilku, ale... To snad nějak přežijeme. Horší bude teda jejich hlubinná hrozba. Jestli jí mají teda. Protože snad... co je tohle? Kletba plošná. Doba trvání. Hele, my to můžeme jako asi dát teďka. Protože oni těch střeleckých jednotek za stolik nemají. Katapult bude dělat velký ztráty. A teď se to docela hodí, takhle. Dočína našeho Karnosaura na naše hrdiny. By to měli zvládnout. Blbý, že ta pěchota je pomalá. Tak, už se rozeběhněte, ovšem vy pomalu zatím. Vy taky pomalu. Zatím dáme pěchotu teda. Jo, na ty hrdiny jsem zapomněl, že jsou takhle rychlí. Aha. Okay, počkej. Když už jsme v dosahu, nechť si to užijí. Tak. Užijte si i... tohle. Tak. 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 Ty se zastav a ty už můžeš pálit třeba na tohle. Ty zkuste tady, protože tady jich je hodně. Tak a pěchota se nám uhne. A naši milí vyjdou vstříc. Tak. Jsem. A vás dáme jako skupinu a mohli byste zajet do nich. Zkusíme. Co to udělá? S našimi jednotkami ještě zadáme pár příkazů. Zbroj, zranění způsobené takhle. A útok zblízka, obrana zblízka. Takhle. Já myslím, že dobrý. Jdeme se kochat. Hrozný masakry. Ty zautočte na tohle. Ty zautoč na tohle. Naši, kde seš? Kde tě mám?
Tady tě mám. To nechci. To taky nechci, asi to je zbytečný. Zautočte na ně, projďte to tam. Kde máme ten náš... Tebe ne, tebe. Zkus spálit na tohle. A máme tady někoho, koho bychom mohli vyslat na ten katapult? Vypadá to, že úplně ne. Potřebuju. Rychlost, fyzická odolnost. To se to. Tak, výborně. Dech způsobem mírnější zranění kouzlem, útok ve tvaru rozšířící může narušit formaci jednotky. Slabší proti mnoha jednotkám, to nechci teda v tom případě. Kde pak tě máme? Ty jsi až tady, pojď, neboj se, tak tebe zatím necháme bejt. Kde pak tebe máme? Pojď se proběhnout, drobku, pojď. Můžeme se zase kochat asi. Asi se můžeme zase kochat. Karnosaur si tady užívá. Drobek tady nejel do katapultu. Jak je celý skrvácený. Wow. Musím říct, že ještěři mají nejzábavnější jednotky asi. Drobek si tady... to byl zásah! We are doomed! Nice. Mají nejzábavnější, jakoby nejrozmanitější jednotky. Různý druhy pěchoty, mají tady ty katapulty na těch bestiích, mají tady dinosaury, mají tady ty kroxigory, pěchotu různou, jízdu zajímavou. Nebo jako ne úplně nejrozmanitější, ale jako hodně silný a zábavný jednotky. Není to úplně taková jako nudná armáda, nebo nudnej... Není to tak nudný variace. Jo, ty bláho, 665 jsme rozmístili, oni 1885 a my jsme přišli o 43. Skaveni jsou fakt slabí v tom. Ale tak on měl obyčejný klanový krysy, jo, a jenom dva morový mnichy a dva regimenty morových mnichů, jedny mihotavý běžce, jedny ty. Samozřejmě zase největší ztráty vytvořil katapult v jejich případě. Těch je potřeba mít více. Tam měli oni by potřebovali ty koulometače nebo něco takového, nebo vrhače chaotitového ohně, protože to by si poradilo s našima obrněnýma jednotkama. Rozhodné vítězství a vzhledem k tomu, že se jednalo o bitvu v podzemí, tak jsme rozprášili nepřítele, doplníme jednotky, to musíme teďka dělat asi primárně. Ještě je tam někde druhá armáda. Oni ten rituál dokončili, parchanti, nevadí. Mise byla úspěšná, to jsou ty zajatci, 30 destiček nás mírně posunulo. Tak, obřad nějaký končí, můžeme ho vykonat. Ten tady dělá nájezd, tenhle parchant. A ten dělá nájezd tady. Těch pět obrů je docela nemilých. Tohle je taky docela nemilé. Ta jízda je otravná. Ne, že by byla nějak to, ale je otravná strašně. Já nevím, co použiju proti těm obrům, protože ač je Krogar sám velice silný, jeho armáda je docela slabá, musím říct. Ještě tady dáme nějaké
nějaké formality zde uděláme. Počkej, Sea King. Jo, ty jsi tady. Ty jsi náš bojovník. Skavenům, Chaosen, hele, to se hodí. To se hodí nakonec vlastně v podstatě. Zde a to by dáme. Tohle bylo fajn, tak výborně. Tady nebezpečí teda nehrozí, pokud se něco nezjeví ještě. Oni teda představují všechny ty armády hnedka v úvodu. Problém zde je, že chráb lebek by se přímému útoku ubránil. Horší je, že to vyhledoví, to se mi nelíbí. A opět, teda nevím kde, já zde nevidím počet kol do ztrát. Já vidím jenom do kapitulace, já nevidím kolik, jak dlouho bude trvat, než mi začnou chcípat, takže já musím spěchat. Tady, ale to vypadá docela v cajku, že jsou tady jenom dvě armády, Skaveni jsou slabí, s těmi asi poradíme úplně, no, ty jsou, bude větší problém, ale tahle armáda je slabá. A tahle armáda bude větší problém, na to budeme potřebovat obě naše armády zde. My bychom mohli... Ne. Máš doak. Hadí pobřeží. Zvládne trapt sám bránit hadí pobřeží s touto posádkou proti chaosu? Pravděpodobně ano, protože nechci úplně vysílat. Ale já vlastně můžu, on nemůže zautočit napřímo na Teotiku, to by prohrál. S tímhle. Asi, teda možná. No, má kanony, ty bláho. Nevím, jestli by prohrál úplně. Jo, já jenom jestli... poslat. Abych chtěl dát přepad, ale on nemá pohyb. 25 potřebujeme. A 25 je... zde. Kde možná byl taky náš jeden přepad, jediný. Pošleme to takhle. Teotikva by se... Na Teotiku nezautočí z fleku, už jenom protože tady bude... Murtalhan, výborně, jak jsme to vyřešili. Takže takhle. A... tady si myslím, že to bude dobrý, teda pokud tady se něco nezvrtne. Tady to je horší, ale... Pláň Klů by měla mít lehkou posádku. No, lehkou má plnou, ale je lehká. Bez hradeb. S hradbama. Jak to, že tady se neukazují ty hradby? Tohle mají být prej hradby teda. No, jsou tady hradby. To bylo... Já mám furt záblesky z Warhammeru 1, kdy... Warhammer 1 ukazoval, když jste měli takhle provincii, tak já nevím, jestli to upravili v nějakým peči nebo, ale dřív ukazoval vždycky hradby pouze u toho hlavního sídla v té provincii. A tady pak už nic nebylo. Až když člověk klikl na posádku, tak viděl, že najednou Pláň Klů měla hradby, Antoch měl hradby a Bhagar měl hradby. Jo? A tady už to teda ukazují jakoby normálně v tom Warhammeru 2, ale já jsem furt prostě navyklý na to klikat sem a tady se pro jistotu přesvědčit, jestli to nemá hradby, protože už v mnoha bitvách se mi tehdy stávalo, že jsem prostě zautočil na sídlo, který mělo hradby a já jsem myslel, že nemělo, protože tady na tomhle ukazateli zde hradby nebyly. Teda zde byly hradby jenom u hlavního sídla, já utočil třeba sem, tady nic nebylo, ale po kliknutí na posádku jsem viděl, že tam jsou. Takže Pláň Klů má hradby, to je dobrý, to se ubráníme, to je v klidu. Tohle není v klidu, to je blbý, to je hodně blbý. Máme spousta kopijníků, ty to zvládnou, to jsou veteráni, to jsou zkušené jednotky, které prošly celým tady světem. Od džunglí, Lustrie až pod pouště, tady u Arkanovy černé věži, ale... ten zbytek, máme prostě pěchotu, jenom čistě jenom pěchotu, my bychom potřebovali jízdu, taky. Stovkový, 120kový zbroje, my máme 80kový. Takže pěchota je slabší než ta jejich. Skinky bychom potřebovali nahradit.
Tohle co celý bych potřeboval vyhodit. Nechci to vyhazovat. Chci to předat někomu, ale to teďka úplně není možný. No a jsme brutálně v mínusu. Což není dobrý. Nějakou dobu vydržíme teda. Počkej. Teď jsem si zase všiml po 120 hodinách něčeho. Tady to červený kolem tohodle je co? Jo, teď je to žlutý, teď je to červený. Jakože jsme ve válce asi. Jo. To je jako neutrální barva, my jsme spojenci. Počkej, strpasíci? Jo, my jsme ve válce, OK. Jsem si nikdy nevšim. Asi moc věcí nevšímám takhle. Co máme za ten obřad? Jo, to provedeme. Zkušenosti pro jednotky, verbování případně. Co s tebou ale? Co s tebou? Ty můžeš poškodit hradby, což je mi jedno, hrdinu oni nemají a narušit doplňování. Utratit 500 kuli, pár tady drobným, možná vyplatí se to, těžko říct. Tady možná, hele, co kdybychom poslali Silita, že ten je silnější, pošleme na tohle elfáka hnusnýho. Oni mají stejný, co? Schopnosti. Úplně stejný. To je strašně blbý. 34%, to je marný. Zbytečný. To se nevyplatí vůbec. Stavit nic nebudeme a odklikneme další kolo v příštím díle až. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za... Co? 4000, to je drahý. Nic. Z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.